Krista Hermeník, stoj! Bohunušu a mě Dukáty! A vy jste kdo? Jsem zbojník Jurošik. I vy, že jste zbojník. Ajajajajajajajaj. A čo se vám na mě nepáčí? U nás v Anglicku by vás všetci vysměli. Víš, že jste z Anglicka? Yes, priamo z Anglicka. Dovolte, aby som vám ukázal, ako zbíjajú anglický spojník. Dovolite, vážený pane, zdá sa, že vaše dukáty sú pritažké. Pomôžem vám ich odniesť na kus cesty. Tak to sa zbíja v Anglicku. Veru takto. A nie stoj, boh dušu a mne dukát. To je staromodné. A můžete se jinak obliecť. Vás opravdový anglický spojník. Dovolíte, vážený pane, zdá se, že vaše dukáty jsou pritažké. Pomůžem vám ich odniesť kus cesty. Není treba, mladá člověk, já ich sama odnesla do kaštěla. Som vám povedal, že vám ich pomůžem odniesť. Dobré, dobré, len pomáchajte, pomáchajte. A teraz dajte dukáty nazad. Já vám poděkovala. To je čudné zbíjanie. Žádné dukáty. Jo, pišta. Jo. Krista.
to hrmených. Stoj! 300 hrmených! Stoj! Stoj! 300 hrmených! Pou brusu! A mě ruka! To jsi ty, Jurošík? Beru já. Och, já nešťastný se mi, pán. Tavary jsi mě špatně počuli. Och, já nešťastný se mi, pán. Och, já nešťastný se mi, pán. Och, já nešťastný se mi, pán. Už nikdy nebudem zbíjat jako anglický zbojníci. Lebo nenazbíjám žiadne dukáty.